OK, zvuky jde, takže takže nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak. Já jsem Katamodlok a dneska hrajeme hru Mad Father. Takže jednoduše je to v trochu špatném rozlišení, ale tady jde spíš o ten příběh a vraždy nebo co. Bude to hustý. Já vás upozorňuji, že to bude hustý, je to něco jako IP, je to něco jako, co jsem to hrál, to druhý. Ty kokos, já jsem nějaký senilní dědula tady. Jsem teďko poslední dobou hrál jenom Country a Gwent Zaklínačovi, takže toho teď moc nevím. Každopádně začíná to. Mám tady les a úplně jako úžasnou hudbu už od začátku. A bohužel rozlišení nějaká krychle, tak to nevím, jak to roztáhnu, ale neva. Wolf RPG Editor. Tak v něm je vytvořeno jako hodně her, no tohle typu. Otče? Ah, okej. Okay. Tak jo, takže my jsme tato malá holčička, máme malou mašličku a... Nice. Malej medailonek nebo něco. Ako Witcher. Otče, jsi tam? Otče! Takže od krve. Skvělý otec. A já. Kolikrát jsem ti říkal, aby si se mne chodila. Promiň, otče. Počkej, mám německým přízvukem. No, jak je co. Ale bojím se spát sama. A já. Neboj se, nejsi nikdy sama. Protože já tady vraždím, tady za těma temnýma dveřma. A to znamená, že když tady zabijím, tak ty duchové potom jako ty duše z nich jdou a potom tě ochraňují. Přesně tohle to řek. Ne. Tvoje late mother, tak to bude asi něco jako macecha. Je tady vždycky s tebou. Vždycky se o tebe bude starat, a jo. OK, a teď běž prosím spát. Ano, tati. Hodná holka. Tati, zítra... Jo, takhle. No, tak možná není žádná macecha, ale je to jako ta máma, která jako ochraňuje ženy po smrti. A zítra je výročí její smrti, takže jí navštíví její hrob společně. OK, a teď běž zpátky do postele. Já nebudu nic spoilerovat, protože sám nic nevím, co se stane, ale mám takový pocit, že jí zabil. A jestli je to pravda, tak to nepište do komentářů, já to nechci. Stop, stop! Pomoc! OK, takže mu tam ještě někoho piluje a ten někdo, koho piluje, tak je ještě naživu. Takže už očividně víme, proč se to jmenuje Mad Father od začátku. My známe jeho tajemství. Je to vědec. Rád zkoumá ve své laboratoři a vždycky jsem slyšela věci. Zvířecí a lidské výkřiky. Už když jsem byla malá, tak jsem věděla, co dělá, ale předstírala jsem, že nic nevidím. OK, chvíli to úplně ignorovala, protože milovala svého otce. A není to jediné tajemství, které znala. A když tady nebyla máma, tak on a jeho pomocnice prcinkali. OK, tak ta pomocnice není úplně špatná, ale jako je psycho, že jo. OK, pojď Mario, doktore. Doktore. Il dottore. Ona ví o našem vztahu. Co pak na tom záleží? Myslím si, že mě nemá ráda a to je problém. Brzy bude 11. To je nejspíš takový věk plný trablí. Buď k ní hodná a dávej pozor na to, aby se jí nikdy nic nestalo. OK, odbyla nějaký hodiny. Těžko říct, to je nějaký kivadlo, ne? Nebo jaký co? Kdybych měl cokoliv v pokoji, tak nespím. The fuck. Je půlnoc. Dnes šla mamka do nebe. Mami? Nemůžu spát, když na ní přemýšlím. Nice vzdych tam. Tam je nějaká matrioška, ne, na tý židli. Matrioška. Naše milovaná panenka. Ok, že už je jaká obnošená. Ok, a máme tady vzpomínky. Aspoň, že nemá roušku tentokrát. Ale brýle má furt. Jej, to je panenka. Ja, díky tati. Tak pěkná panenka. Skoro jako opravdová. Shit. Já mám pocit, že v této hře bude spousta rozhodnutí, které budou těžké. Nursery. Portrét naší maminky. Mami. Oh shit, to je kunda. Ježíš, taký bonga tam to je. Co bych měla dělat, miluji tátu, ale... Děsí mě. Vždycky jsi na mě koukal.
těmi očima. A já ji nenávidím. A vím, že jí táta má rád. Jo, teďko mluvíme asi o té sestřičce, no. A pokud se ožení, bude asi moje nová máma, ale já nechci, aby byla moje máma. Já nepotřebuji novou mámu. Je na světě jenom jedna máma, a to si ty mámo, takže proč si musela jít? Já už teďko to mělo být emocionální, já jsem se trochu podělal tím vyprávěním, a tak neba. Čím ta ty stíny, když už jsem, tak ten stíně tam jako... Méďa! Ne, já chci Méďu. Méďu. OK, no tak Méďa je očividně nedostupný, jako na Skypeu. Tohle je krabice plná vzpomínek, takže něco jako taková ta archa, jak byla v Indianu Jonesovi. Tohle je náš králík, nebo zajíc, počkat, rabbit. Rabbit je zajíc, že jo. OK, ty jsem... Shit, to byla nějaká knížka, ne? Co to je? Co to je? OK, vypadnul z toho nějaký drahokam? Takže prej je máme najít všechny. To je prostě něco, co budeme sbírat během hry. A něco slyšíme. Najednou je tady nějaká zima. Trochu se bojím, měla bych jít do postele. Horus. OK, jak bych spát. Hlavně už nevzdychej, to je fakt divný. Dobrou noc. Tak jo. Shit. To zpívá ona. A tu písničku znám. Zpíváš tak pěkně, a jo. A přitom, kdybych tohleto slyšel, jak se jdu zastřelit. Jsem nevěděl, že náš hlavní hrdina bude strašidlo, kámo. Ja. Tati, kouknul bys se s tímhle směrem? Dej mi chvilku. Jenom jsem něco položil. No tam, co tam dělá? Bubnuje? Nebo fapil? Ne, počkat, on dělal korunu. Ah. Nebo věneček. OK, sedí mi to? Myslím, že to sedí pěkně. Jej! Díky, táto. Promiň, že se s tebou nemůžu vždycky hrát. Tati. To je v pořádku. Zajímá, jestli s tím vydělává těma pokusama. OK, a tamhle to je naše máma. O, vy si hrajete? Mami. Ja. Ale hezčí než sestřička, to je. Sedí ti to pěkně. Takže jste si hráli celý den. Podle mě ona, ta máma zjistila tajemství, chtěla ho zastavit a on ji zabil, ale uvidíme. OK, příště se s náma prej přidá, bude se s náma hrát příště i ta máma. OK, už se na to těším. Ne, počkám, možná... Promiň, jenom jsem se zakuckala. Netlač se, pokud ti není dobře. Buď a nebo měla rakovinu třeba a on chtěl vyvinout nějaký lék a do dneška prostě... Pak mu šlehlo, že jo, když ho nedokázal vyvinout a teď on prostě je trochu zlo, no. Ne, dokážu to sama. Máme si v pohodě? Neboj se, jsem v pohodě. No tak nekoukejte se tak ustaraně. A jo, směješ se nejlíp. Teda, když se směješ, tak je mi nejlíp. A když tě nevidím, jak se směješ, tak mě to akorát bolí. OK. Takže teď jdeme na večeři. Udělal jsem další svíčkový steak, nebo taky co. Tvůj oblíbený. Hurá! Miluju máminy steaky, že jo, tati? Ha. Jasně, že. Její steaky jsou ty nejlepší na světě. Stej steaky. A tehdy jsme byli tak šťastní. Byla tam Maria taky, ale... Taky tak jsme byla šťastná rodina. A potom maminka umřela kvůli nemoci, takže moc za to nemohl. A zase ty hodiny. Budou třeba 3 ráno, ne? Nebo jaké co? Ja. Tak hůř. Aha. Ten dřev, byl to táta? Musíš kouknout, co se stalo. Mám špatný pocit. Co to je? Ty krávo. O, ty krávo. Víš, ani nechci vědět, co to sakra je. To jsou nějaký tého pokusy, že jo? Ne. Tudy. Kdo to je? Pojď tudy. Je tam někdo? Počkat, co? Jo, takhle, my jsme si povídali s někým, koho jsme neviděli ještě. Je to nějaký moroušek blondětej. Tudy, to je typický kundiák.
Tady jde. Zůstaň se mnou. Říkal jsem tudy. Oh shit, on z boku vypadá jinak trochu. Já mám pocit, že oni ty jeho experimenty utekly. Tohle je další, tomu bude chybět celý ksicht třeba, nebo... Máš tady velmi zajímavé knížky. Máš ráda knížky? A kdo jsi ty? Ok, tak teďko je to trochu mindfuck. Připomíná mi nějakýho hitmana nebo tak něco. Nebuď agresivní, jsem jenom obchodník. Obchodník? Říkají mi ogr, takže zlobr. Doufám, že se seznámíme, mladá dámo. Tak teďko je to svetovaný, jakože fakt hodně a má ostrý uši. Ale je docela problém, že tady ty mrtvoly se tak plazí. Ty monstry tam venku jsou jako z nějaké pohádky nebo tak něco. No, je to prokletí. Co? To, co jsi viděla, to jsou experimenty tvého otce. Samozřejmě s tím hněvem, skrz ty dekády, s pomocí kletby, se chtějí pomstit tvému otci. Co? Takže můj otec je v nebezpečí, musím ho zachránit. Ale proč? Aby se uspokojil, zabil spoustu lidí. Tohle se má stát. Měla si pochopit, že tak trochu... Tvůj otec je tak trochu prostě psychopat, takže... Proč ho chceš zachraňovat? My. Možná ještě nedokáže pochopit jejich utrpení. Jako, já chápu ty monstra, ale tak nemusí kvůli tomu zabíjet jí třeba, že jo, tak. A oni možná ani nechtěli zabít, ona akorát stála v cestě. Vrána. A u ní se sejvuju, proč ne? Nice. Tak já nevím, jestli mám jít za tím morouškem, on už utek. Utek. Etik, tak tohle je podzemě. Shit. Fuck that. Ten ambient tam to je vražda. Plus potřebujem kus žebříku, takže stejně nic. Co je tohle? Oh, králo! Vrať mi moji dceru. Tak to bylo to... Ty vole. Víte, co už nechci dělat nikdy znova? neznáme kód, okej. Tady se máma oblíkala. A tak to nebyla máma, že? To byla zase nějaká sestřička nebo něco. A to byla bývalá sestřička. Tak já se znova savenu, abych už nikdy nemusel jít skrz tu lékačku znova. Tady jsou ty stopy, tak jdem dál. Hodiny. Slyším, jak se něco... Oh shit! Ok, to jsou ty mrtvoly. Na to jebu. Zkusím archívy třeba. Těch už mám klíč. A tamhle je další brána. Jsou rozházené knížky. Se líbí ten zvonek, nebo co to je? Venku je taková tma. Další safe radši, protože tady za těma dveřma je zamčeno, no to je dobře. Ještě ten pracovní stolek tamhle. A k těmu tam je to asi nepustí, no takže. Tak, tohle je nějaká šatna. Něco je ve skříni. Ok, tady je spousta bot. Ale zvuk se mi vůbec nelíbí už. Cardboard. Mám otevřít? Chyba. Co tam bylo? Nope. Shit. Ok, strašíte jeho experimenty a jinak jako nic, no tak já nevím. Tak jo, no. Ty jsi našli nějakého morouška, který si nás naopak bojí. Já se ještě jednou savenu. Že tady fakt nevíme nikdy. A jdu za ním, no. Vypadá to, že je nějaký jako stydlivej nebo tak něco. Vypadá to, že bydlí asi v místnosti plný panenek. Tam ty panenky jsou trochu moc velký. Ani to už nevypadá jako panenka. No, ona totiž není podle mě. Spíš mě zajímá skvělá židle, tak jo. Proč je jich tady tolik? A jestli to třeba jako, že budu nějak přemišťovat nebo tak něco. Já chci chytit. Ale kam utíká prostě, on čelo z okna nebo? Někde tady být musí, hej. Za závěsem možná. Ok, ty panenky se ošklivě usmívají. Strašidelně.
jebat. Jdu sem, se vrátí. A on podle mě jako nejde dohnat, no, tak asi zatím... Zatím ho mám nechat bejt, no. Květináč. Oh shit. Barel. No, barely jsou vždycky známka zlá, no, to už... To říkal Felix Ulf Arvid Kielberg, a ne PewDiePie. A je to očividně pravda. A tady je hentai. Ty vole, hej, kdybych tohleto jako malá holčička viděl, a kdybych byl teda holčička vůbec, jako, což nejsem teda, ale tak jako... Skrz tudy se nedostanu, no, to je... Dobrý tip.